Já už nemůžu. Šlapu tak půl hodiny do mírného kopce. A strašný pařák. Žádný stín. Je úplně blbě už. Vodu jsem hnedka vypil. Teďka čekám na další vesnici, kde se můžu zase načerpat 3 litry vody. Je to příšerné. 60 kiláků v tomto vedru. Nemůžu, furt kopec, furt tam vidím kopec. Je to těžší, než jsem si myslel.